Děkuji vám za uvedení. Já jsem Bouše, asi nebude článek jsem napsal s kolegou Václavem Coskem, který se uměl dostat, protože na Ukrajině. Vlastně samotný článek se zabývá implementací MATLABu minerálního modelu optického slyšení, který vlastně simuluje závislost laterální pozice vnímaného tónu v závislosti na rozdílu od příchodu signálu. Vlastně úvodně bych chtěl prezentovat další výzkumnou skupinu, která se vlastně shromažďuje okolo studentského grantu, který se zabývá navigací nevědomé kosmonosti a nějakého audiosignálu. V rámci této skupiny se vlastně zabýváme vývojem modelu lidského slyšení, zároveň různýma novýma metodama, jakým způsobem měřit přenosovou funkci hlavy a zároveň její syntézu, aby jsme nemuseli měřit, aby se tam nemuseli na ty subjektivní testy hrát moc lidí. A potom sonifikace a zpracování obrazu. Nicméně některé ty články jsou ve součástí této konference, takže pokud by vás to zajímalo, jakým způsobem, tak určitě doporučuji si přečíst. A teď vlastně, co do hlavním cílem toho článku, bylo to implementace a věci, jako stroje o slyšení. Vlastně, aby máte nějaké do problematiky, tak na budoucím obrázku je vlastně lidská hlava, je tam nějaký zdroj zvuku. A tím, že ten zdroj zvuku vlastně chýlá a chýlíme ze střední roviny, tak tam vzniká nějaký rozdíl dílky dráhy toho samotného zvukového signálu, čím vznikne vlastně změna intenzity těch jednotlivých signálů, jednotlivých všichni na opravy a zároveň změna času příchodu těch signálů. V rámci tohle článku se zabývali pouze toho vlivem intereurální časový rozdíl, ta různá intenzity se zabýváme jiný článek, a zároveň už to máme implementované. Samotné dekodování prostorové informace u lidského posluchače, obecně vlastně u savčího posluchače, probíhá mozkových kmeních v takzvaném podobávaném komplexu, kde vlastně který se dá měnit na mediální superiorolivu a laterální superiorolivu. A mediální superiorolivu právě dekoduje ty časové diference, takže to je vlastně pro náš článek hlednější. Zároveň, pokud jste si všel asi u názvu toho článku, já se zmínil o lateralizaci, ale co proto tady mluvím o lokalizaci. To vlastně vysvětluje Moore v jedné knížce, že vlastně lateralizace je takový laboratorní způsob lokalizace, protože vlastně posluchač tam poslouchá ty signály na sluchátkách, může přesně kontrolovat časovou referenci i úroveň těch signálů. Tady už máme vlastně strukturu samotného modelu. Ten model je způsobem unikátní, protože nepoužívá Uffersovou spožovací linku, což je asi nejvíc rozšířený model do dnešní doby. Přitom vlastně ta teorie je z 60. let, protože je poměrně stará a doteď vlastně nebylo takováhle struktura, kde nebyla nalezená u samců. Byla nalezená u, myslím, že netopírů, ale to je výjimka, protože jinak je trošičku jinak stavený mozek, otevřeme k němu svoji kmen a mají trošičku jinak vyvinutý slyšení. Což je taky otázkou, jakým způsobem potom dá měřit na lidi, protože s tím to nedostane. To je mimo. Každopádně, samotný model se dá rozdělit do dvou částí. Morální části, kde se zpracováváme signál v jednom kruhu, to znamená, že vlastně morální modely máme dva. Víceméně tady vidíme na obrázku, nahoře je vidět relativně struktura lidského ucha, což relativně odpovídá i prostorově té struktuře pod tím, co se týče toho modelu. Morální část je vlastně předzatá z toho článku, skládá se z modelu vnějšího a středního ucha, což je vlastně jenom kaskáda FET filtrů, potom kochleární filtrace, což je gamatonová amalgáma filtrů a přeměny mechanické energie na elektrickou, což je právě vlastně to samý detail v mém článku. A jak jsem se na něj rád odkázal, protože je to relativně složitý a má tak často vysvětlovat.
Následuje vlastně po obou těch morálních částech minerální zpracování, což je vlastně práce nás, autorů, a vlastně pokračujeme tady. Tady už je samotná struktura vlastně minerálního modelu, nebo vlastně model mediální superiority, je inspirovaná vlastně relativně novým neurofyziologickým poznatkem od autora Gréteho, který vlastně našel savčím olivárním komplexu inhibiční vlákna, který se šíří vlastně od protějšího ucha, než který analyzuje. A tyhle ty inhibiční vlákna se šíří s vyšší rychlostí než excitační vlákna. Doufám, že víme všichni, co je inhibiční excitační, jestli mám zamíněr do tohohle. Dobře. Tím, že vlastně Gréta navrhnul to, že tímto způsobem může být kodování časových diferencí se všem ovládáním kompleksu. Sledné modely asi důležitá část jenom tahleta, kdy vlastně ty signály jsou normalizovány vlastní obálkou, protože podle výzkumu je výstup mediální superiority není závislý na tom na síle vstupu signálu. Dále už je to vlastně celý výpočet, potom probíhá na základě toho, že přenásobujeme signál z analyzovaného ucha s protějším uchem a odčítáme ten samý násobek přenásobený inhibiční signál. Potom vlastně když už máme výsledky ze samotného mediální superiority, tak je důležitý je nějakým způsobem nafitovat na materializační experimenty, které proběhly ve světě nespočet vlastně od 30. let minulého století. To probíhá vlastně těch vzorců. Důležitá část je vlastně potom už porovnání s materializačními experimenty, které proběhly na lidech, kdy vlastně lidé poslouchali pomocí sluchátek 500 sekund sinusovky pomocí různých frekvencí a různých intervalních fází rozdílů. Vlastně na samotných obrázcích je modrou barvou znázorněn subjektivní test a modrou, červenou barvou subjektivní test a modrou nahružený model. Nahružený je vidět silná korelace se subjektivníma testama. Zároveň je vidět u modelu silná tvrdivost okolo mluvního fázního rozdílu, což přesně odpovídá jiným trošičku psychoakustickým testům, kde bylo zjištěno, že vlastně lokalizace prostoru člověka je nejcitlivější právě okolo té střední roviny. Závěrem, díky MATLABu vlastně tomu prostředí, protože pro nás to strašně jednoduchý, v tom signálu procesing toolboxu si udělat jednotlivé části, co jsme navrhli. Minimální model, který je použitelný pro simulování vlivu ITD na laterální pozici vzduchového zdroje. Zároveň v rámci této práce byl navržen nový design samotného modelování, což může být zajímavý pro další výzkum, protože je možný, že třeba takhle to přesně funguje u člověka, potažmo u srdce. Celý model má dobrou shodu se subjektivními datama a je součástí většího modelu, který vlastně už potom přímo říká lokalizaci zvuku v prostoru, který vlastně vyvíjíme na nás na katedře. Zároveň to bude to asi grantový společnosti Českého vysokého učení technického, kterým vlastně ta práce vznikává trochu delší. A děkuji za pozornost, jestli máte nějaké dotazy. Jsou nějaké dotazy? Jsou. Takže vám také děkuji za pozornost.